Ivo Kaplan, ředitel Schumannova institutu od Evropy, Roberta Schumanna a člen Spinelli Group, která připravuje evropskou budoucnost po příštích volbách, která už tady to připravuje dva roky. Tak to je můj vlastně jeden dotaz, jestli pánové tady zde sedící jsou seznámeni s programem Spinelli Group. Podotýkám, že 107 poslanců Evropského parlamentu jsou členy ze všech demokratických frakcí. Další můj dotaz směřuje na Petra Fialu, že to nám za chvíli odejde, jestli to jeho vyjádření znamená, že ODS je připravena spolupracovat na jednotné české, nejen tedy zahraniční, ale i evropské politice po těchto volbách, čili jestli má koaliční potenciál s demokratickými stranami. No a další tedy dotaz by vůbec směřoval potom k tomu, co se stane po těch českých národních volbách, že začne kampaň k evropským volbám a tady jsou všechno inteligentní lidi, protože já se tam krásku nebyl jsem překvapen, že se mnohem shodli, tak jestli by něco konkrétního sdělili právě konkrétní kauza, samozřejmě ta hlavní kauza je řešení problému v Sýrii a další jsou, ty, co tady byly tak napousnuty, naše vztahy s Čínou, s Brazílií, dalšími zeměmi BRICS a tak dále, jestli jsou sýrské. Děkuji, já dám slovo panu profesoru Fialovi, který bude muset za chvilku odejít. A pak samozřejmě i ostatní. Dámy a pánové, já pokud si vzpomenete, tak někdy je to už víc než hodina, když jsem mluvil, tak jsem se omlouval, že budu muset odejít a opravdu budu muset. Lidé na Moravě chápou leccos, ale lidé ve Strážnici by mě odpustili, jsem za nimi nepřijel kvůli tomu, že jsem se zapovídal s pražskými intelektuály, tak to já opravdu udělat nemohu. Já mám všechny nevýhody, které tady v té debatě mohu mít, byl jsem první řečník, snažil jsem se dodržet pětiminutový limit, teď musím odejít, tak všichni na mě budou moc reagovat, ale nedá se nic dělat. Samozřejmě, kdybych, to máte štěstí, že kdybych nemusel do té Strážnice, tak bych teď řekl vám to stručně, vzal bych si slova, mluvil bych, dokud by nezavřeli tuto budovu, ale já to samozřejmě neudělám, ale dovolte mi, abych začal odpovědi na ten dotaz a pak jenom velmi krátce, skutečně v pěti bodech, reagoval na některé věci, které v té debatě zazněly, a pak slibuji, že okamžitě odejdu. ODS samozřejmě je připravena spolupracovat a dělala to i v minulosti. A já vím, že to je neuvěřitelně nepopulární, ale přesto to řeknu, že to je pravda. Jestli jednou, až jednou, bez emocí, budou posuzovány výsledky vlády Petra Nečase, tak se ukáže, že jedním z nejlepších výsledků byla evropská politika této vlády a také evropská politika premiéra Nečase. To byla politika realistická, která hájila zájmy České republiky a která toho... To ale nevadí, co si myslí v Bruselu. Já říkám, až budeme bez emocí, a to, co jste vy projevili, je emoce, protože jste mě skočil do řeči, tak až budeme bez emocí, v klidu, jednou analyzovat výsledky vlády Petra Nečase, tak toto se nepochybně ukáže. Počkejme, až toho budeme schopni bez emocí. Druhá věc, samozřejmě, že spolupráce s jinými zeměmi při prosazování našich zájmů, ať už v mezinárodním prostoru nebo v rámci Evropské unie, je nesmírně důležitá. A není pravda, že to neděláme. Abych uvedl příklad, samozřejmě, když Česká republika chtěla dosáhnout v rámci přípravy programu Horizont 2020, když chtěla dosáhnout lepších nebo srovnatelných podmínek pro naše výzkumné pracovníky, tak bychom toho nikdy nedosáhli, kdybychom se nespojili s 12 dalšími zeměmi a samozřejmě, že tato síla novějších členských zemí byla potom úspěšná. Takže nemusíme to stavět jako něco nového, co jsme nedělali. Dělali jsme to a je potřeba v tom pokračovat. Čeští lidé v Evropské unii, ano, ne vždy dokážeme prosadit do odpovídajících funkcí naše zástupce, jak říkal Ondřej Liška, ta situace se zlepšuje.
Musíme v tom pokračovat dál, ale musíme také chtít to, co u jiných zemí je samozřejmé, že ti lidé spolupracují se svou zemí, poskytují informace, i když to navenek třeba neříkají. V našem případě to třeba nevždy tak je. Pak mi dovolte jako předposlední bod se přece jenom vrátit k té chvále, která tu zazněla na Evropskou unii. Ano, samozřejmě, když budeme argumentovat po válečnou situací, tak spolupráce evropských zemí, evropská společenství, Evropská unie jsou úžasným jedinečným produktem. A když se podíváme na vývoj Evropské unie po Maastrichtské smlouvě, tak přece jenom musíme být v tom hodnocení trošku skeptičtější a opatrnější. To, co teď říkám, není žádná česká zvláštní pozice. Řada občanů evropských zemí je zneklidněna vývojem Evropské unie. Dává to najevo v referendech, dává to najevo tam, kde se mohou vyjádřit. Ten vývoj není zdaleka tak růžový, jak si to občas malujeme, a rozhodně to není nějaký český euroskepticismus. Naopak, dívejte se do Evropy, sledujte debaty v jednotlivých zemích, a budete vidět, že obavy z vývoje Evropské unie máme nejenom my tady. A ty obavy jsou nejrůznějšího typu, ale jeden z nich je docela zřetelný. V Evropské unii dochází k přílišnému zrychlení politického cyklu. Jedno opatření, jedna změna přichází za druhou. Občané nejsou schopni se tomu přizpůsobit a vzrůstá, tak si dovolil levicový pojem, zrůstá pocit odcizení uvnitř evropských zemí, růst radikálních sil. To jsou věci, které nás prostě nemohou nechat chladnými, a tady žádný eurooptimismus a okřikování těch, kteří mají jiný názor, prostě nepomůže. Já si velice dobře pamatuji konference, které jsem, jako politologické, ne politické, které jsem se účastnil, které se týkaly třeba připravované evropské ústavní smlouvy. Kolegové z Německa, Francie a dalších zemí, naprosto nadšení. Když jsem vystoupil s tím, že takto připravená smlouva nemůže nikdy projít, že to je chybná cesta, na základě odborných argumentů, tak jsem byl málem ostrakizován. Samozřejmě, nemyslím to vážně, ale prostě přece jenom ten názor byl velmi marginální. Samozřejmě, že došlo k tomu, co jsem předvídal, že v evropských otázkách nám vůbec nepomůže nějaký falešný eurooptimismus a vytváření ideologie z Evropské unie. Ale co Česká republika nemá dělat? Nemá být mimo diskuzi a nemá být mimo ty procesy, které Evropskou unii mění a budou měnit. My se jich máme účastnit, máme i proto hledat spojence a snažit se podílet se na nové podobě Evropské unie, která hledá nabít musí i z hlediska zájmu rozvoje evropské demokracie v jednotlivých evropských společnostech. Poslední poznámka se týká globální politiky nebo mezinárodní politiky České republiky. My nejsme tak bezmocní, jak se někdy interpretujeme. A to, že zastáváme ideově vyprofilovanou politiku i proti mínění třeba většiny kolem nás, má význam nejenom v lidskoprávní oblasti, ale i ve vztazích s takovými zeměmi, jako jsou třeba Spojené státy a Izrael. A tato politika je ideově vyprofilovaná, je realistická a České republice se i vyplácí, protože vztahy, které máme, třeba se Spojenými státy nebo s Izraelem, jsou nadstandardní a přináší nám to výhody, které, jak už třeba v oblasti výzkumné, v oblasti ekonomické spolupráce, které mají konkrétní dopady na konkurenceschopnost České republiky. Takže máme i možnost v těchto věcech, pokud zastáváme jasný, dlouhodobý, čitelný postoj, být úspěšní i tehdy, kdy náš názor, například podpora Izraele, je třeba v menšině i v rámci Evropské unie. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a teď můžete polemizovat s tím, co jsem tady řekl. Bohužel už beze mě. Pěkné odpoledne. Děkuji za účast a za příspěvek do diskuze. Já bych poprosil, protože byla položena celkem jasná otázka, která se týká vlastně dalšího vývoje Evropské unie.
plus poste, já bych to s dovolením zjednodušil pouze na situaci v Sýrii, abychom příliš nerozbředávali to téma, tak bych poprosil o stručné vyjádření zbývající panelisty. To znamená, jakým směrem bylo tady řečeno, že Česká republika se má aktivně účastnit evropské integrace, nicméně jakým směrem, co jsou konkrétní návrhy, s nimiž vaše strany jdou do vole. A jaký je postoj vaší strany k možnostem řešení konfliktu v Sýrii? Tak poprosím abecedně pana poslance Kohlíčka, jestli by mohl započnout odpovídání otázky. Ano, děkuji. Tak vývoj Evropské unie. Poselství slepého mládence je oblíbená záležitost, takže s dovolením. Vidím, že je naprosto nezbytné, aby některé věci se začaly na úrovni Evropské unie měnit. První je postavení Evropské centrální banky, která by měla mít za úkol to, co mají některé centrální banky států Evropské unie, to znamená držet ne stabilitu měny, ale stabilitu příjmovou. To znamená udržovat, aby ekonomický vývoj nebyl podvázán příliš silným lpěním na tom, jak bude vypadat stabilita měny. K tomu již některé kroky ta Evropská centrální banka učinila. Druhá věc, a ta je velmi podstatná, je třeba začít bojovat proti sociálnímu dumpingu uvnitř Evropské unie i v zahraničně-politických vztazích, protože začíná to některými rozsudky Evropského soudního dvora, například kauza Laval, kdy se opravdu nabourává sociální koheze v řadě států a zejména v tom případu Laval se jedná o švédský systém, který se stále v řadě mých kolegů jeví jako určitá výchozí čára, kvůli jsme se měli ubírat v rámci celé Evropské unie. Třetí věc je třeba výrazně koordinovat ekonomické záležitosti vnitř Evropské unie. Některé státy to pochopily a jdou tomu trošku vstříc, takže něco jako Tobinova daň už v řadě států se zavádí. Bohužel Česká republika, jako vždy v posledních 20 letech, má svůj specifický přístup. Tam je třeba, abychom to koordinovali, tam je třeba, abychom se podívali také na zdanění, ať už fyzických nebo právnických osob, abychom od neoliberálních schémat se dostali k alespoň poněkud společnému přístupu, protože ta obrovská rozdílnost těch systémů v oblasti zdanění a v oblasti celé té ekonomiky způsobuje značnou divergenci. A to je nebezpečné. Tady kolega se správně zmínil o tom, že spousta občanů Evropské unie si všímá toho, že jsou zde některé negativní konsekvence. A když se podíváte na pozici po posledních volbách ve Finsku nových Finů, když se podíváte na pozici Le Pena, který dokonce už byl jedním z těch dvou kandidátů, kteří postoupili do druhého kola prezidentských voleb ve Francii, když se podíváte na berluskonizaci v Itálii a na další země, tak tady je vidět, že občané na to reagují, čili že je třeba přijmout jasná opatření. Trošičku co souvisí s tím, že když je nějaká instituce vzdálenější, tak na ní hodím ty negativní věci. To, co je doma, tak to jsou naše úspěchy. To tady už jeden z kolegů říkal. Takže to je vývoj v Evropské unii. Ta se musí Evropská unie do budoucna daleko víc socializovat, protože není možné, abychom dále se dívali na to, jak máme zejména v kategorii nejmladších potenciálních pracovníků 50% nezaměstnanost. Jak tady máme v rámci Evropské unie obrovský problém s tím, jak dát lidem nejen práci, ale i práci, která je uživí. A to doufám, že ten nový Evropský parlament, který bude mít už méně pravicové, ale spíš levicové zaměření, bude schopen do určité míry ovlivnit. Ale Evropská unie je jako obrovská loď, takže když zahnete kormidlem, tak to ještě nějakou dobu trvá, než se ten směr začne trošku měnit. Takže není možné očekávat, že v příštím roce, poslední týden v květnu, budou nové volby, ustaví se parlament, do měsíce bude
parlamentem potvrzen nový předseda komise, do druhého měsíce proložíme celou novou Evropskou komisi a pak se všechno změní. Prostě bude to trvat relativně dlouho, ale ta kontinuita v rámci evropských struktur je známá, to není jako v České republice, je všechno jde pod stůl při volbách, takže bude to trvat nějakou dobu, ale ten směr by měl být. Druhá věc, Sýrie. Vy jste se ptal na řešení v Sýrii. Řešení v Sýrii rozhodně není zahraniční intervenci. Tam je třeba velmi pečlivě odlišit, kdo vlastně tam bojuje, za co bojuje, za čí peníze a kdo tam posílá zbraně. A já se domnívám, že to, co se podařilo v Libii, to znamená rozsekat stát, zlikvidovat jakoukoliv strukturu, důsledek je právě ta horda mrtvých, který jsou teď po Lampeduzi. To je jenom drobnost, protože takhle bohatý stát, takhle úplně zlikvidovat, to je strašné. Sýrie do dneška nemá zahraniční dluhy, byla to jedna z mála zemí evropských, která měla dostatek rostlinné i živočišné výroby pro uživení svých obyvatel, dokonce exportovala potraviny, proto zřejmě byla někomu ten v oku. Rozhodně řešením u Sýrie je klid, jednání a je to trasa velmi dlouhá. Pokud do toho někdo bude chtít šlápnout, ať už je to křídlatými raketami nebo pozemní invazí, tak je to podobná cesta, jakou jsme viděli a podobný výsledek možný, jak jsme viděli v Libii, nebo nepříliš stabilní režim v Iráku, kde celá ta země je civilizačně o 30 let zpět, než byla před invazí. Takže to je naše stanovisko k těmto dvěma otázkám. Děkuji. Já děkuji za odpovědi, poprosím pana předsedu Lišku. Já bych chtěl říci, že kromě té druhé otázky, to byla Sýrie, to je první otázka, ještě předtím bych se chtěl jen stručně vyjádřit k tomu, co říkal od pan profesor Fiala, a to je následující. Vlastně pan to říkal, co říkal vy. Co se týče té konzistentnosti tohoto panelu, přesně souvisí s organizací české zahraniční politiky. Kdybychom zahraniční politiku tohoto státu vyjednávali my, kdo sedíme tady u tohoto panelu, tak by to možná dopadlo větším konsenzem, než v případě, jak je to potom při jednáních v koaličních vlád. Já si myslím, že to naráží na samotnou kapacitu těch politických stran, které potom do těch jednání vysílají lidi, které mají někdy jiné názory a jsou tam jiné většiny uvnitř těch stran, než takové, jaké zastáváme my tady. Jo? Jako kdo z nás, jako někteří z nás ano, ale ne všichni třeba dokážeme garantovat to, že to, co tady projevujeme jako své názory, potom jsou názory i té politické strany, které potom hájí v parlamentu. To je podle mě jeden z velkých problémů a odpovídá na tu otázku, o které jste hovořili. A pak to, co říkal pan profesor Fiala, on mluvil o falešném eurooptimismu. Já si také myslím, že nějaké okřikování těch, kdo kritizují EU za to, či ono, není vkusné a správné. Konec konců, já ale teda když slyším členy ODS hovořit o nějakém falešném eurohujerismu, tak já se vždycky ptám, kdo to je teda? Kdo je tady tím eurohujerem? Nejsem to já, není to podle mě ani pan Schwarzenberg, ani pan Špidla, jako my žádní eurohujeři nejsme. My jsme lidé, kteří mají nějaké silné přesvědčení o tom, že hlubší evropská integrace v určitých ohledech je smysluplnou záležitostí a nepřistupujeme k ní nekriticky. Takže já naopak, jestli mě tady někdo obviní z eurooptimisty nebo eurohujerismu, já říkám, to je fikce euroskeptické pravice, která si vytváří nepřítele, aby mohla obhajovat své, podle mě, obtížně obhajitelné názory. Zelení v Evropském parlamentu nehlasovali pro vznik eurozóny. Jo, nehlasovali, byli proti. A proč? Protože říkali tehdy, že pokud nebude projekt společné evropské měny doprovázen jasnými politickými nástroji, které budou moci být uvedeny v chod ve chvíli, kdy ta měna samotná nebude schopná kompenzovat rozdílné výkony ekonomik, pak to hrozí nějakým krachem. Takže kdybychom se tady předháněli v tom, kdo předvídal co, tak já můžu třeba říct toto, ale můžete říct zase něco jiného. V tomto to nespočívá. Spočívá to v tom, jestli naše základní hodnotové nastavení je multilateralita, jestli naše základní hodnotové nastavení je, že chceme hlubší integraci v oblastech, které jsou prokazatelně
prospěšné.